Sulla terra ferma, ma tutto il bello della vita perderà. Viva chi come noi vive senza leggi, ma ruba l'oro dalle navi, sì, per darlo a sua maestà. Oggi qui, oggi lì, molestando sul pennò, libera della coperta, pronti a dar fuori cannon. C'è chi è bello di natura e il vigliacco sempre fa, per non perdere la faccia scapperà. Con la benda sopra l'occhio belli non saremo mai, ma corsari coraggiosi siamo noi. Viva chi come noi vive senza leggi, ma ruba l'oro dalle navi, sì, per la sua maestà. Oggi qui, oggi lì, volevando sul pennon, liberate la coperta, pronti a dar fuori cannon. Fila su, tesa giù, che la vento prora al mar, per il corsaro nero noi gridiamo e che vorrà. Fila su, tesa giù, che la vento prora al mar, per il corsaro nero noi gridiamo e che vorrà. Je přesně 10 hodin večer. Žádáme obyvatele Guayaquilu, aby zůstali doma. Zákaz vycházení platí pro všechny občany bez výjimky. Novým místokrálem nejsou žádné žarty. Asi ne. Na zdraví! Na zdraví! Já bych ty lumpiny radši zmlátil. Ještě včera tady seděl Alfonso s náma. Dneska už se na nás naparuje. Nový místokrál by nás dal nejradši pověsit všechny. Hej, Marleno, dones nám ještě něco k pití. Co si dáte, Dona Pedro? Mám tam báječnou zvěřinu. To je moc hezké. Bohužel mě dneska přišla chuť k jídlu. Ach tak, když vás tak rozčiluje váš kapitán, tak proč si nenajdete jiného? Není to tak snadný, ten hnusný darebák mi totiž zabavil celý můj majetek. Takový holumpa může sloužit jen blázen. Nebo pitomec. Prosím vás, Done Pedro, jsme přece přátelé. Zaplatíte mi později, až budete zas při penězích. Nikdy, Marlene. Španělský grant nemůže být přece dlužníkem dámy. Ale s náma se snad napiješ, kamaráde. To si mohu dovolit. Čestný muž smí být dlužen jinému čestnému muži. Díky přijímám, přátelé. Na zdraví. Na zdraví. Ani kapitán si k člověku nesmí dovolit všecko. To ne. Asi mu brzy uříznu uši. To si teda tak na zdraví. Jsem moc velký dobrák a to je moje chyba. Posaďte se u nás. Hej ty, podej mi taky ten čbán. Sedíš si na uších, ty křupane jede, nebo co? Mám tě koblou do zadku? Račte prominout, ale můj otec náhle ztratil řeč i sluch. Vedu ho do kláštera svatýho Vermina z Requilmi, snad chudákovi pomůže. Dobře děláš, kamaráde. Svatý Vermin je mocný světec. Ten mu určitě pomůže.
Kdo tady kváká o svatým Verminovi? Svatý Vermin dokáže vyléčit leda v obyčejný bradavice. Svatý Diego z Komposteli, to je panečku světec. K němu zaveď svýho tátu. Díky za dobrou radu, ale Kompostela leží ve Španělsku. A kde bych já, chudák, vzal peníze na cestu, no? To nech na mě. Schází mi na lodi pár chlapů, můžeš si cestu odpracovat. Bez toho vypadá, že z poslední dva roky pořádně nejet. Náš kuchař tě vykrmí. U nás si dovede vážit lidi. Tak pojď, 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 no. No tak pojď. To ti nedaruju. Nezabíjejte ho! Je to můj otec! Je hluchoněmej! Úplně neškodnej! Pro Krista pána, nech toho bejt! Hej, Martine! Pomoc, kapitáne! Oni ho zabijou! Nějaká nová hra? Kde pak to je Štyle? No. Ne! Ne, proboha, ne, dost! Nezabíjejte mi tatínka! Vyť ho umačkáte! Nedělejte to! Dost! Proč mu nepomůžete? Ne, já jsem to vážně tak nemys. Ty se opovažuješ obtěžovat dámu, která je pod osobní ochranou vévody za Somozy? Můžeš klidně mluvit o štěstí, jestli ti uříznu jenom uši. Muž, který má tak málo jemnocitu, může být klidně hluchý. Dost! Máte příliš ostrý jazyk, vévodo, a to mě vždycky vyprovokuje. Uhněte mi z cesty, pánové. Musím potrestat toho drzého neotesance, který se opovážil obtěžovat moji dámu. Mám v úmyslu ho naučit lepší moresu. Musíte se kvůli tomu ohánět tímhle párátkem? Nesmíte mi urážet mého nejlepšího přítele. Tento kort stolecké oceli zakalené vodou z Kadalkiviru je hoden mého umění a výborně se hodí k uskávání uší. Do střehu! Prosím? Do toho, ochránče dám! Výborně. Jsi lepší, než jsem čekal. A to byl jenom začátek. Řekl bych, že naračte být Španěl. Vy podle šermování taky ne. Ale to se vám jen zdá, protože můj otec, vévoda z Akily, mě nechal vycvičit italskými mistry šermířského umění. Nebyl vévodou ze Somozy? Kdo? Váš tatínek. Když myslíte... Máte čest znát Colpo di Capocho? Zatím ne. Ovšemže. Tímto sekem, který zná jen málo kdo, dokážu vyškrábnout ve zlomku vteřiny do soupeřových prsou svůj monogram. To je skvělé. Chcete to zkusit? Proč ne?
Co se tady děje, pánové? Pro vás neplatí zavírací hodina? Musím vás zatknout. Pomalu, pomalu. Jak to s námi mluvíte? Nesmí si Hidalgo zažertovat s přítelem, aniž by ho obtěžovali vaši čmuchalové. No, no. A kdo jste? Vy mě neznáte. Jsem Don Pedro Mendoza. Vlastní syn vévody z Mendozy. Hrabě de Valverde. I La Cuna. Señor de Bajador a španělský grand. Promiňte, excelence, netušil jsem to. Uděláš dobře, když to zapomeneš. Cestuj inkognito. A ti to pánové? Všichni jsou mi přátelé. Co tyhle trosky? Trosky? Jaký trosky? To přece nestojí za řeč, Don Alonso. Pokud se tady jen žertovalo, pak je to ovšem vaše věc. Na co ještě čekáte, nemehla? Jděte sebou! Jdeme! Zapomněl jste na vévodu z Aquily, hm? Kdo je to? No, před chvílí to byl váš tatínek. Aha. Doufám, že to stačí na nové stoly, señorito. To je moc, musíte ještě něco rozbít. Platím také za vévodu z Aquily. Měli jsme zůstat v krčmě, kapitáne. Tohle město je v noci plný byřiců. Musíme pryč. Jestli ten policejní čmuchal není úplný tupec, bude přemýšlet o tom, co mu ten chlapík nabulíkoval. Opatrně, aby vás nespatřila stráž. Moc rád bych věděl, jak se dostaneme ven. Tam jsou v noci dvojnásobné stráže. Počkej! Vaši muži jsou poněkud nervózní. To je známka špatného svědomí. Proč jste nás sledoval? No, zaujalo mě, jak rychle jste dokázal vyléčit hluchoněmého. Je Němec nebo co? Spíš Eskimák. Eskimák? Co potom dělá v Karibském moři? Léčí si tady omrzliny. Co tu děláte vy? Dejme tomu, že mi začal škodit evropský vzduch. Brána je bohužel zavřená. Myslím, že pro vévodu ze Somózy by se snad i otevřela, kdyby něco cinklo. Stát! Kdo jste? Dobrý večer, pánové. Třeba nás zradil. Pojďte za mnou. Dobrou noc. S touhle propustkou můžete přijít, kdy chcete, vévodo. Válka v Evropě trvá už příliš dlouho, zlaté je málo. Kolik jich bylo tentokrát? 1, 2, 3, 4. K čemu vlastně? Směšná exhibice, která nemá smysl. A navíc je nevkusná. Příští provinělce budeme napravovat v dolech, ne tady. Jsem přesvědčen, že mrtvoli na náměstí budí špatný dojem. Mezi námi, hrabě, pochybuji o výchovném smyslu oběšení. Bič je mnohem výhodnější, už protože zbičovaný je často schopen dál pracovat, což se o oběšenci říci nedá, tudíž to není v zájmu jeho veličenstva. Ale mělo to úspěch. Dodávky zlata v letošním roce jsou téměř trojnásobné, pokud je srovnáme s minulými lety.
to má být loď? S tím chcete na moře? Tak pojď! Nebo čekáš, že tě přeneseme? No jo, ale vždyť je to mokrý! Jenom pojď! Hop! Podívejte! To je nádhera, to se mi snad jen zdá. To je Fume, moje loď. A to znamená, že jste kapitán Black. Mohu vám nabídnout ještě něco lepšího. Chlapci, opřete se do vesel. Ať se před půlnocí dostaneme do Tortugy. Dej sem něco k pití! Jsem vysklej, jak sušená treska! Dej mi tu flašku nebo leku. To by bylo škod. Vyhrál, Razel. Líbí se ti. Radši bych ti urazil pracky. Správně. Kdybych byl jeho kapitán, dámu je useknu. Já slavnost jde kvůli němu včuru. Zrovna, když se ta malá na mě tak hezky koukla. A tobě toho tak moc viděla. Dobrý večer. Vítám tě. Delísek? Ano. Lobar? Buď zdrav. Kdo je to? Zpravodaj, Karlsi. Nese dobré zprávy. Ne příliš dobré. Santa Maria je už v Guayaquilu. Dvě paluby, 48 děl. Ale to není všechno. Ještě tam jsou doprovodné fregaty. Kolik? Tři. Každá má 36 děl. To byl zase jednou zbytečný poplach. No jo, děkuji. Posaďte se, prosím. Na zdraví. Dobré se chovat. Co se tu oslavuje? Kapitán Mobar dosáhl velkého úspěchu. Od příjezdu nového místokrále do Guayaquilu má za sebou již třetí slavné vítězství. Polapil jednu skvělou loď, úplně neozbrojenou blízko pobřeží Yucatanu. Než mají pitomosti, Delisaku. Ty s tvou kocápkou by ses tak daleko nedostal. A Carlos s tou rozesloubečkou teprve ne. Dej si pozor na jazyk. Můj Erebus je ta nejlepší loď. Tvůj Erebus, ten je dobrý leda rybám a rackům pro smích. Přál bych ti zažít do rodeo, když můj Dofen přistával ve svatým Juanu prolít mezi útesy jako šíp, tam, kde se ostatní rozsekali na Maďaru. On jedinej ty útesy projel. Jo, to je loď, můj Dofen. A kdyby musel, dokázal by to znova.
Krom toho nám připravil požitek z popravy 20 španělských námořníků jeho veličenstva krále. A má pro nás ještě další lahůdku. Ty mi závidíš, že jsem zajal tu vznešenou krasavici. A víš aspoň, kdo to je? Nevím, ale je mi to úplně fuk. Jak to? A od koho chceš vlastně dostat výkupné? Od nikoho. Dám jí teď do dražby, rozumíš? A ty mi vyvážíš každý její vlásek ryzím zlatem. Protože se na ní třeseš. Já? Ty, jenom počkej. Až ji uvidíš, nenapadne tě smlouvat. Proč ho draždíte? A zrovna teď, kdybychom měli držet pohromadě. Proč myslíš, že máme držet pohromadě? Pokud chceme uloupit tenhle náklad zlata, je to základní předpoklad. Nikdo z nás to nezvládne sám. S tím nepočítejte. Konvoj bude nedobytný jako anglická banka a všichni známe korzárský zákon. Každý sám za sebe. A ostatní ať vezme děs. Udělejte místo a nesáhejte na ně. Nech toho, nech mě, slyšíš? Nech si zajít chuť, ty lumpe. Tam bych přišel, kdyby každý o ně otíral svý špinavý pracky. Pamatujte si. Nejdřív mi vysázíte na stůl zlato a pak si s nima dělejte, co chcete. Ale do té doby jsou v obě perly Karibského moře můj majetek. A jestli se jich ještě někdo odváží dotknout, tak mu vlastnoručně useknu pazouru. Je to jasný? Jasný. Kolik může takovýhle děvčátko stát, co myslíte? No, čím mladší, tím dražší, pitomče. A co, když je to jenom pudra šminka? Napřed zaplať a pak si můžeš umej. Dávejte dobrý pozor, co povídám. Pořádně napněte uši. Nebudu to nikomu vykládat dvakrát. Přece nebudu vyhazovat prachy, abych si mohl umýt v obličeji. Podle práva a zvyklostí svobodných karibských korzárů dávám do dražby tyhle dvě krásky. Dobrá! Platí! Nabízím vám tyhle dva kousky, na který se každý chlap třese, jednak proto, že by chtěl z jejich příbuzných vyrazit přiměřený výkupný, anebo proto, že by si je chtěl nechat pro svý vlastní potěšení. To by taky žádnej slušnej korzár neudělal. Já bych teda nechtěl být slušnej. To bys taky nedokázal. Izabela, okouzlující, mladoučka, skvěle vychovaná, pravá lahůdka pro každýho chlapa. Ostrá jako pepř, jako paprika, to mám rád. A Carmen, něžná, přítulná, zdravá. Takovou kočičku na lodi by každej přivítal. Potřeb! Pěkná je, o to nic, jen si dovede do zeřa. Je to ještě jeňátko, já mám radši, když je trochu ostřílená. Tak ty si ještě vybíráš, jo? Že jsem si zatím nevšiml. Ale každou zvlášť neprodávám. 100 dublonů. 150. 200. 220. 300. 350 dublonů! 500 dublonů! No ne, no, vidíš, jsi chlapík, bravo! Aspoň si trochu užiješ. 3000. No teda ne, za 3000 nestojí. A už na to mám. Já bych je nedal. Skoda, tolik prachu nemáme ani všichni dohromady. No a ty vždycky slíznou smetanu. No, pokaždý to dopadne stejně. Jak nemáš prachy, tak si váji. Teď to vyborná. 4000. Tak to snad stačí, ne? Nakonec se popedou a Mobár si bude mnout ruce. 5000 dublonů. 6000. Dám 7000. 8000. Tolik prachu ani nemá, leda, že by prodal ty svoje necky. Jenže za ty by tolik nedostal. Zrujnovat se kvůli ženský, no to už teda musím. Já bych ji nechtěl ani, kdyby byla ze zlata. Za takový prachy. Škoda, že už je konec. Bělisak to tedy prohrál. Dávám 9000. 10000. To mít, tak bych si koupil pořádnou loď. 11000. 12000. Teď už nejde o ženský, ale o prestiž. 13000. Jo, ten si to může dovolit. Kam se na něj hrabou?
přihoďte, vyplatí se to. 13 500. 15 000. No teda... Do toho bych se nepouštěl. Už je to hotový. Hra sláva, Blek, je forma. Vejš, už nikdo nemůže. Naši net se může leda kouknout. A ještě jenom dál. No jo, někdo se uměl narodit. Odvedem je. Jo, někdo se má. Jo, má prachy, má všecko. Ale mi každý se na to napěl se. Je ženský na krku. To je hrůza. Vítám vás na palubě. Tohle je vaše kajuta. Nikdo vás tam nebude rušit. Moje rodina je velice vlivná, pane kapitáne. Patří k nejpřednějším v Kastýlii. Ale to mě těší. Pro mne je čest víc než život. Nepodléhejte falešným iluzím. Pro mě znamenáte pouze dobrý obchod. Nikdy vám neřeknu, jak se jmenuji. Ani nemusíte, já to vím. Jste Dona Isabela Mendoza y Lacuna. Místo králova, choď. Máte víc ducha, než jsem očekávala. Prosím, madam, zamkněte se. Nemusíte se mě bát, slečno. My jsme slušně vychovaní piráti. Všechny dámy, které jsme zajali, byly s náma moc spokojený. Nejsme takový jako Mobar. Ten dá klidně ženskou pověsit, když ji nemůže prodat. Ty se bojíš, viď? Ano. A nevěříš nám ani trošku, co? A ze mě máš taky strach. Ne, ne. Směl bych se o tebe trošku postarat? Neboj se, holčičko. Nepřišli nás trochu moc draho? Nemyslím. Jedem v tom spolu, ne? Dohodli jsme se přece. Nápad byl můj a peníze vaše. Raz, dva, přistání připravit! Tak pospěšte si! Rychle, rychle! Slyšíte? Jděte sebou! Dvě hodiny budete veslovat kolem lodi! Aby vám to přešlo do krve! Andolina! Já vás naučím! Nikdo se mi tu nebude flákat! Jasný? Tenhle můj Angličan je dobrý chlap. Můžu se na něj úplně spolehnout. Čemu vděčím za tvou návštěvu? Musím s tebou mluvit. Ale ne tady. Poslouchám tě.
Mám s sebou truhličku zlata. Chceš mi ji darovat? Je tam přesně tolik, abych se mohl stát tvým společníkem. Ta lidi. Jde o ty holky. Dal bych ti 7500 dublonů a navrch pár informací. Například? Například, co je to za ženskou. Přišel jsi pozdě. Já už to vím. Je to Dona Isabela Mendoza? Manželka místokrále. To ti řekl ten novej chlap, co? Ale to samo o sobě nic neznamená. Zeptal se si aspoň, co vůbec dělala bez doprovodu na neozbrojeným škuneru. Možná. A víš to? Ne. A ty? Já taky ne. Ale znám způsob, jak to z ní dostaneme. Hraješ si na gentlemana, Blacku. Ale já ne. Koukej vypadnout. Buď rozumnej, Blacku. My dva musíme držet spolu. Jsme přece jediný, kdo tady mají rozum. Každý sám za sebe, Carlosi. To ti přijde draho, Blacku. Když pro vás znamenám obchod, budeme mluvit obchodně, pane kapitáne. Obchody, pořád jen obchody. To snad má čas. Předpokládám, že na mě budete chtít vydělat. Co byste říkal 30 tisícům dublonů? Nač mluvit o penězích? 10, 15 nebo 30 tisíc dublonů. Jsou přeci důležitější věci. Děla vysunout! Připravit se k palbě! Všechny čludy spustit! Když si tak libuješ ve zvaní, tak proč jsi vlastně utíkal od Angličanů? Doutnáky připravit! Raz, dva! Hněte sebou, vy zatracený hovniválové, nebo se jdu dolů a pomůžu vám! Dělejte, vy unavený válečníci! Vám ukážu nažehlenýmu hejskovi, co to znamená oblafnout kapitána Movára. Představ si, že ten darmák Black věděl, jakou má ta ženská cenu! Kapitáne, Dulisak napnul plachty a vyklouvá na širý moře! Ten zatracený idiot. Takhle ho leda vyplaší. Takže jsem tedy volná? Doufám, že mě nechceš opustit. Jsi báječný milenec, ale... Máš tolik naspěch? Řekni. Kam chceš jít? Moje loď čeká na tvé rozkazy. To je od tebe, milé Blacku, ale nesmíš přehánět. Nebuď tak zvědavý. Každá žena chce mít přece také nějaké tajemství. Kapitáne! Kapitáne! Dauphin a Erebus vysunuli děla. A Eclair je na volný moři. Podívejte se na ně. Stěžňové plachty rozvinout. Ano, pane. Moko, odřízni kotvu. Ano, pane. Žánek ke kormidlu.
Blacku, poslouchej mě! Kapitáni Ekléru, Dauphina a Erebu se rozhodli prohlásit dražbu za neplatnou a dávají ti 5 minut na to, abys obě ženy vrátil jejich majiteli. Najednou dokážou držet pohromadě. Plachty proti větru! Plachty proti větru! Moko! Co bude s tou kotvou? To je v pořádku, kapitáne! Kapitáne, pozor! Jume zvýhla kotvy! Pospěš si, než bude mimo dostřel! Palte! Co to děláte, chlapi zatracený? Střílejte konečně, nebo vás nechám projít poprchně, hovada! Na co čekáte, bando zatracená? Tak střílejte! Střílejte, čerta! Pálte! Pálte! Ty prašivý psi, všechny je nechám rozčtvrtit. I tebe, co jsi je vlastně naučil, to není posádka. To je stádo línejch opic. Já vás dám všechny pověsit na ráhno, holotolína. A tebe se všechny ty. Doufám, že ti dva nám teď už dají pokoj. Musíme ještě se třást do Lisaka. Všichni muži k plachtám a dávejte tam pozor! Co chceš dělat, jeden debile? Dohnat je. Ty nevidíš, jaký už mají náskok? Pan Delisak je chytí, čeká na moři. Ne, pan Delisak, za to zasloužíš ještě jednu. Poslouchejte všichni! Dám vyplatit 100 dublonů tomu, kdo tam té brize naproti přerazí stěžeň! Udržuj kurz na Ekler a zatím nebudeme střílet. Nechci toho idiota Delisaka poslat ke dnu. Musím ho zastavit. Martine, vysvětli Stillerovi, co má dělat. Rozumíš mě? Musíš ho srazit. Srazit dolů, no. Palte! Palte! Na místa! Připravte se k palbě! Na můj povel! Palte! Co jsem ti říkal? Děla zasunout! Doutnáky uklidit! Všichni na místa! Jaký kurz, šéfe? Budeme muset vydat obě ženy. Vydat obě ženy? A co výkupné? Žádný strach, Don Pedro, na obchod nikdy nezapomínám. Naber kurz na rybí zátoku. Račte, prosím, otevřít truhlici. Obsahuje požadovanou sumu. Co to má znamenat? Po dnešní noci? Musím přece myslet na vaši pověst, Izabela. Na mou pověst? No ovšem. Uvažujte přece.
Co by napadlo vašeho manžela, kdybych vás propustil zadarmo? 50 000 dublonů, podle úmluvy. 50 000 dublonů. Tak je to tedy. Co pro mě znamená 15 000 nebo 30 000, že? Ovšem. Proto jsem žádal 50. Tohle si tady odpikáš. Za tohle budeš viset, spolehni se. A na šibenici pod mými okny, slyšíš? Ani na tebe nezapomenu, ty malá špinavá kryso. Zaživa ti dám stáhnout kůži. Zaživa, rozumíš? Proč brečíš? Ani nevím. Vážně nevím. Tak? Tak teď to aspoň víš. Moko, je šalupa připravena? Ano, kapitáne. Teď se rozdělíme. Souhlasíte? Každému 25 000? Kdepak. Musíme z toho odečíst kupní cenu. 15 000. Ano, takže... Pak ještě podíl pro posádku. Kolik? Ještě jednou 15. Takže zbyde pro každýho 10. Mm-hmm. Moment! Měl bych pro vás lepší obchod. Vašich 10 000 proti polovině mého podílu z příští kořisti. A to bude? Dozvíte se to. Žádné, v Guayaquilu nechci žádný rozruch. Tak co, Doné Pedro? Ano nebo ne? Musíte se rychle rozhodnout. Já to beru. Počkejte tady. Toto je nejkrásnější okamžik mého života. Netušíte, jaký jsem o vás měl strach. O mě nebo o tu loď? O vás, přirozeně. Bylo by ovšem velmi nepříjemné, kdyby byl odhalen skutečný cíl vaší cesty. Ačkoliv jsem žena, dovedu mlčet. O tom nepochybuji, ale mohl by promluvit některý námořník. Toho se nemusíte bát. Piráti je všechny pobili. Doopravdy? To je skvělé. Pojďte si odpočinout. Musíte být zcela vyčerpaná. Nespouštějí z očí. Musíme zjistit, co zamýšlím. Budu ji hlídat jako svoji vlastní babičku. Doufala jsem, že už budete ležet pod stolem. Tak brzo. Jak vám chutná, Doné Pedro? A? Konečně jste donutil toho lotra kapitána, aby vám zaplatil? Koho? Přece vašeho kapitána. Ach, ne, ne, ale sehnal jsem jinýho. Ach, jsem jeho společník. Jedeme ve všem půl na půl. Počkej chvíli. A budeš moct zavřít tuhle hospodu. Co bych dělala potom? Ach, vůbec nic. Budeš moje přítelkyně. Ach, tak. Mému slovu můžeš plně důvěřovat. Jsem přece španělský šlechtic, a když ti něco slíbím... Vítám vás, pane. Myslela jsem, že vás už neuvidím. Chtěla jsem vám poděkovat. Ah,
No, vidím, že si dnes dopřáváte. Náš plánovaný obchod se musí oslavit. Pšt. Zlato se právě nakládá. Karavana z Portozy už dorazila. Je to pořádná hromada. Mých 10 000 bude mít spoustu zlatých bratříčků. A co fregaty? A fregaty jsou 2. 2? Neměly být 3? Ano, měly, ale jedna se někam ztratila. V přístavu není. To je snad lepší. Podívejte, slečinko, to je přímo ze Španělska. To je nádhera, co? Rozkošné. Je to krásné, protože nemám peníze. Martine, zbláznil ses. Co když tě tu někdo pozná? Nemohl jsem to vydržet, musel jsem tě vidět, kam. Ale já potřebuji nějaký větší tohle. Jestli nám ta věc vyjde, budeme strašně bohatý. Vážně? No jasně. Ale musíš mi s tím pomoct. Jakou mám záruku, že to myslíš upřímně? Až budeš bohatý, zapomeneš na mě. Chci od tebe jenom maličkost. Jako? Myslím to s tebou vážně. Odjedem někam daleko. A když budeš chtít, tak ti koupím všechny tyhle krámy. Jestli je to, jak říkáš, jen nějaká maličkost. Co pak mi nevěříš? Napřed mi řekni, co po mně chceš. A řeknu ti všechno, pojď se mnou. Věděl jsem, že jsi rozumný děvče. Z cesty! Zmizme! Uvolněte ulici! Červe, já ti ukážu, co to znamená urazit španělského granda. Jsem ve voraze Somozy. Braň se! Já vám neudělám! Mějte rozumět! Co se tady děje? Zatkněte je, ať vám neupláchnou! Přikrejte sud, rychle za nima! Za mnou! Tamhle jsou! Rozejděte se, lidi, jděte pryč! Tady není nic k vidění! Slyšte, co má tahle komedie vlastně znamenat. Písek? Santa Maria poveze písek? Tak to je můj konec. Investoval jsem 10 000 dublonů dohromady písku. Zlato bylo naloženo ve stanoveném čase. To jste vy, moje milá. Všechno už je hotovo.
Jsem přesvědčena, že by Viktoria mohla vyplout i beze mne. Na poslední chvíli jsem se rozhodl, že pojedu s vámi. To zní, jako byste mi už nedůvěřoval. Musím uznat, že jste si počínala neobyčejně obratně i v opravdu nepříznivých podmínkách. Ale mám pocit, že moje přítomnost u dvora je v této chvíli velmi potřebná. Uvažujte rozumně. Nechci se navždy zahrabat tady. A byla by neodpustitelná hloupost neukrojit si svou porci zlatého koláče. Dobrá, Doné Pedro, mám pro vás plné porozumění. Takže když nepůjdu do toho obchodu s pískem, vyplatíte mi mých 10 000? 5 000. Jak to, že jen 5? Měl jsem vydání. To je smůla. Pro mě, za mě, pořád je to lepší než vůbec nic. Tak platí. Proč si opustil své místo? Ušoupat si nohy až ke kolenům není ten nejlepší způsob, jak se něco dozvědět. Palác má tolik východů, že je nemožný hlídat všechny najednou. Má pravdu. Odkud to víte vy? Znám ten palác, bydlel jsem tam. Jako něčí host? Částečně. Přechodné ekonomické těžkosti mě přiměly nastoupit jako ataše přes nádoby. Jaký ataše? Muž, který umývá talíře. Co se tady hloupě směješ? Stejně si to všechno spackal. Jak to? Už je tady zase Don Alonso. Zdravím vás, Done Alonso. No kdo pak seš dneska? Vévoda ze Zlámané Lhoty nebo dokonce pro změnu Alexandr Veliký? Skoro jsem ti na to nalítnul. Oh, skoro. Jo, skoro. Ale dneska tě seberu. Tak, tak? Jo, a toho krasavce vezmu taky sebou. Jen si poslušte, pane. Musíme rychle pryč. Pojďte rychle za mnou. Dělej, tudy. Honem, honem. Kapitáne. Kde je kapitán? On tam zůstal. Okamžitě se vzdejte. Nedá se nic dělat. Oni jsou prostě v přesile.
Ke všemu jsme tady jako myši v pasti. Myslíte, že jsem tak hloupá? Tenhle sklep má dva východy. Díky, Marleno. Rychle ven z té myši díry. Jménem místo krále, otevřete! Žádný strach, dveře jsou pevné. Prozatím se schováte v mém domě a pak, až bude čistý vzduch, utečete. Máme se schovat? A co kapitán? Já jdu pro něj. Pro dnešek si nadělal hlouposti až. Jo, to vím a proto se chci pokusit... A víš aspoň, kam ho odvedli? To ne. Tak nevykládej nesmysly. A ty to víš? Rozhodně se tu vyznám. Znám dobře palác a vím, co se dá čekat od místokrále. Vy mi zkrátka nemůžete odpustit mizerných 50 000 dublonů. Nezdá se vám, že to stálo za to? Myslím ten mořský vzduch. Ještě 10 ran. Izabelo, proč ztrácíte čas s tím bezvýznamným ničemou? Možná, že by nám mohl říct něco zajímavého. Něco zajímavého? Co asi? Že Don Alonso je největší idiot ve městě a že ostatní lumpové mu utekli? Nicméně, pokud toho mládence nepřivede k rozumu bič, můžeme zkusit například... oprátku. Já jsem přece dost rozumný, excelence. Povím vám všechno, co chcete. Věřte mi, úplně všechno. Rád bych, abyste svou odpověď upřesnil, mladíku. Co tenhle může vědět, vždyť je to primitiv. Kdo je ten chlap? Řekl jste to správně, jenom s ním ztrácíme čas. Máte pravdu. Nebudeme se zdržovat maličkostmi, pokud nemáte nějaký důvod, aby se s ním zacházelo obzvláštním způsobem. Jak to myslíte? Já nevím. Třeba je to jeden z těch surových ničemů, kteří vás týrali na té lodi. Ne, nikdy v životě jsem ho neviděla. V tom případě ho jednoduše pověsíme a bude to. To je přehnané. Několik let práce v dolech by mu jistě prospělo víc. Možná, že to vůbec není pirát. Podle toho, co mi řekli, se náhodou připletl do té rvačky. Jak si přejete, má drahá, ale pospěšte si, prosím vás, už půl hodiny jsme měli být na cestě. Jak sakru vězíte s tím dřívím? Jestli nebude večer včas, můžu se napíchnout na rožeň sám. Tak co bude dneska s tou večeří? Zeptejte se tamhle těch. Teprve teď mi přinesli dřevo. Koho to tu máš? Tuhle tlamu dobře znám. Rychle pryč! Pospěšte si! Stillere! Kapitáne, jste tam? Carmen! Jste tam nebo ne? Moko! Tady! Všechno v pořádku? Zatraz dveře. Ale trvalo vám to. No, když budem trénovat, půjde to příště mnohem rychleji. Ah.
trošku vysoko, co? Bleku! Jdeme. Okamžitě se vzdejte, nebo vám dám napráskat holou. Ještě lavici. Jo. Mám kolem sebe blbce nebo lidi. To jste vojáci. Panda nic nebude. To bude stačit. Neboj se. Opatrně. Chyťte je, držte je, zapte je. Máš tam ještě něco? Pane Bože a svatá Pano, pomozte nebo hej, Ježíš, opatrně dolů. Zapálím ti tři svíčky, když nám pomůžeš. Aspoň teď jednou, jedinkrát. Tak dělej! Co je tady k smíchu, mládenci? Nech mě, ať si tě prohlídnu, co jsem týdnů jsem neviděl, že co? Oh, kde se vzala, malička? Jak ti mám za to poděkovat? Tím, že mě odtud odvedeš a hezky rychle. Žáne, kde jste kdo? Spíte? Právě naopak, kapitáne Bleku. Ne? To je moudrý čin, kapitáne Bleku. Přiznávám, že by mě potěšilo vidět tě viset na ráhně. A neváhal bych ani vteřinu to uskutečnit, kdybych nemusel brát ohled na kapitana Carlose. Tyhle lidi patří mně. Tak je to domluvený. Nikdo ti je nechce brát. Kde jsou moji muži? V podpalubí. Ale nelam si s tím hlavu. Ty už je nebudeš potřebovat. Tak běž. To je škoda. Rád bych ho viděl vyset, toho prohnanýho mizelu. Ano, já taky. Chtěl bych vědět, co má za lubem Carlos. Vrátíme se na své lodě. Nějak se mi to nelíbí. Jdeme.
Překvapuje tě, že vděčíš za svůj život mě? Co máš v plánu? Obchody. Co pak ses dozvěděl v Guayaquilu? Byl jsi tam přece, ne? Jsem pořád ještě na tvojí straně. Tam ty dva geniové mají docela dobrý plán. Chtějí dobít španělskou loď přístavu tam, kde její děla budou k ničemu. Bude škoda, Fiume. Jo. Má podniknout předstíraný manévr, aby nám umožnila útok na španělskou loď a taky pošlou ke dnu. Není to tak špatná taktika. Ačkoliv není jistý, že nám to vyjde. Tak jak si stojíme? Co pak jsi zjistil ve městě? Co za to dostanu? Svůj život a k tomu životy svých společníků. A ty dvě holky, jestli u ně stojíš. A moji muži? Zůstanou na Fiume, s tím se dohodnout. Tak to máš smůlu. Ha, ha, jo, tak. Ty ještě budeš prosit, abys mohl promluvit. Já mám svoje metody. To poznáš. Sledovat tam ty dva. Chci mít přehled, než se s nima do něčeho pustím. Já. A ty? Ty uveď svý lidi trochu do varu a řekni jim, že pověsím každýho, kdo selže. Potichu, pitomče. Přiveď mi sem ty dvě holky. Jo. Snad se mi povede z nich něco dostat. Kam je odvedli? Tady máš. No. Hezky mě poslouchej, holubičko. Ano, můj nejmilejší, co pak po mně chceš? Máš strach? Ne, z čeho strach? Mám jenom starost o svůj šátek. To je ten svět, co jsi mi chtěl ukázat? To ne, ale musíš mi víc věřit, Carmen. To víš. Za to si toho tak koupím. Svatá Maria, Matko Boží. Pojď rychle. Podívej se, plave tam kachnička. Tak zazvoň. Popla!
nějaký kurz, kapitán. Sledujeme Fiume. Nevíš, proč se tak loudáme? To máš tak na spěch? No jistě, všechno jsem tu prohledal, truhla se zletem musí být určitě na Fiume. A s touhle kocápkou je nikdy nedoženeme. Počkej, počkej, kamaráde. Kdy dostanu svůj podíl? Chceš uzavřít obchod? Tvých 5000 dublonů proti čtvrtině mého podílu. To je skutečně velkorysé. Ale jak chceš získat zlato, když vůbec nevíš, kde je v téhle chvíli místo král? Já to beru. Mých 5000 proti 3/4 tvýho podílu. 3/4? A, to je obvyklá sazba. Jak to? Protože já vím, kde se skrývá fregata se zlatem. Výborně. Nesedím si na uších a znám různé finty. Tak dobře. Posádky k dělům! Rychle, rychle, všichni na svá místa! Na loď, pane. Jsou to šílenci, prosekáme je na Maďaru. Připravte se k palbě! Kde je Carlos? Vykašli se na něj, pojď rychle! Kupředu! Udržuj kurz na Fiume. Musíme zachránit naše lidi, nebo se utopí. Na nic nečekejte. Skoncujte s nima. Potřešte jim krky. No tak co říkáš? Zvládli jsme to sami bez toho idiota. A nemusíme se s ním dělit. Tak pojď, až zlato dlouho nečeká. Jen pomalu, vracky pryč! Máme na to práce, bejt u toho.
Pojď to otevřít. Jo. Dělej. Co je? Co se děje? Proč mlčíte? Ukáž, co je tam? Řekněte tam něco. Jsem je tam. No tak nám to ukážte. A tam je. Něco. Rychle. Kapitán. Kde je truhla se zelat? Našlo na tvou truhlu. Rychle pryč. Rychle. Rychle. $50,000 odešlo k rybám. Co pak byly tvoje? Vlastně má pravdu. Málem bych zapomněl. Moje jsou ještě na Viktorii, v zálivu svatýho Juana. Náš nový kurz. 15 stupňů na západ. Ale takhle se tam nikdy nedostaneme. Máš pravdu. Plujeme do Kompičského zálivu. Ale co tam budeme dělat? Musíme přece do zálivu svatého Juana. Pluj si kam chceš. Svůj podíl můžu odepsat. Nech si ho za jeden dublon. Platí, příteli. Dám zapřáhnout do kočáru tebe, jestli nepobídneš koně. Měli jsme tam už být. Martine, plujeme zatraceně pomalu. Je slabý vítr, kapitáne. A ta loď je moc těžká. Dávejte dobrý pozor. Oko, neusínej u kormidla. Kapitáne, vážně chceš útočit na fregatu s tou mizernou kocápkou? Můj Erebus je nejlepší loď na celém Karibském moři. Mohli jsme mít fregatu z 630 děli, kdyby tenhle šílenec neobětoval Fiume, aby zachránil svoji rozeschlou bečku. Nedovoluj si urážet mýho... Ty mlč! Nebo ti dám hodit žralokům. Musíme chytit Viktorii, než se dostane na volné moře. Nemělo by smysl honit ji v těch leneckách. Dost. 5¾ uzlu. Nedokážeme to. Martine? Kapitáne? Všechno, co nepotřebujeme, hoďte přes palbu. Děla taky. Tobě přeskočilo. Děla si nech. Nebuď blázen. Sám si mi říkal, že je to nesmysl. Tak proč si dělat zbytečné naděje? Za chvíli jsme tam. Počkej, ten taky. Počkej, ten taky. Počkej, ten taky.
Bylo by mi milejší, kdyby jsi mi radši probodnul srdce, než takhle mrzačit moji loď. Rozvinuli plachty. Zdá se, že všechno probíhá hladce. Pojďte, drahá, čekají na nás. Opatrně, já si to beru. Loď na obzoru! 8 stupňů napravo! Máme příznivý vítr, uzavřeme jim cestu. Ano, kapitáne. Přece jsme to stihli. Jsme tady a co dál? To musí být on. Nikdo jiný nemá takovou odvahu. On? Aha. Váš malý pirát. 2 stupně nalevo. Počkejte. Co máte v úmyslu, kapitáne? Vyhnout se mu. Nezdá se mi, že bychom teď měli... Moudré rozhodnutí, ale myslím, že bude lepší, když toho drzého piráta pověsíme. Jsem tím povinován své choti. A snad i sobě. Připravte loď k boji! Žáne, přejete si? Je to tvoje vina, že zajali Fiume. Půjdeš ke kormidlu. Ano, kapitáne. Máte pravdu. Vypadni, nesaj na to. Jedině já mám právo řídit svýho Ereba na jeho poslední plavbě po moři. Dobrá. Zaujali polohu, která nám umožňuje mířit přesně. Palte! Palte! Byli jsme jim palubu na padrť, tam už jistě nezůstala naživu ani jedna myš. Tak a teď už nám zbývá najít tělo našeho piráta a pověsit ho na ráno. Když člověk hodlá prokázat službu dámě, musí to udělat, jak se patří. Jak si přejete, excelence? Útočíme na loď! Připravte se přirazit! Zadimi. Rozkaz, kapitáne! Rychle, na co čekáte? Ah!
Kapitáne, odveďte moji choď do bezpečí. Račte, prosím. To byla moje oblíbená finta, která mě proslavila. Colpo di Capocho. Mám rozkaz odvést vás do bezpečí. Buďte naprosto klidná, my jsme zdvořili piráti. Než tě zabiju, co vlastně bylo mezi tebou a Isabelou. Jen pár zdvořilých frází. Jen pár zdvořilých frází? A... Krát 12.36, krát 2.72. Zrovna jsem počítal sudy, už to máme pod střechou. Kde je Isabela? V kabině. Počkej chvilku, prosím tě. Rád bych se tě zeptal na jednu maličkost. Jak jsi věděl, kde máš hledat Viktorii? Z dolu k moři vede pouze jediná cesta a ta ústí přímo do zálivu Kompiči. 1-0 pro tebe. Přesto je můj podíl pořád ještě dost slušný. Víš ty vůbec, kolik dostanu? Chceš to hned? Ano, ovšem. Jeden dublon? Zapomněl jsi na naši poslední úmluvu? Obchod je obchod. Uznávám, že jsem vás velmi podcenila, kapitáne. Tenkrát si mi říkala bleku. Skutečně? Jenže mnoho věcí se teď změnilo. Víte, kolik je na téhle lodi zlata? Doufám, že hodně. Nejméně za 30 milionů dublonů. Poměrně slušná suma, že? To je ovšem víc, než jsem očekával. Je to dost na to, aby se dal změnit průběh jedné války. Ale pro jediného muže? To je až příliš. Je tady moje posádka. Posádka. Kdybys dovezl zlato do Španělska, nebyl bys jen boháčem, ale získal bys nesmírné výsady. Například? Získal bys titul vévody. A také hodnost admirála. A snad i... Snad i... Snad i mne. Uvažuj o tom, Bleku. Představ si, jak bychom byli šťastní. Ne. Poslyš, oba chceme to zlato. A vůbec se nehodláme dělit. Nechci žádné zlato. Ty ne, ale tvůj král. Potřebuje ho chudák takovou spoustu, zrovna jako anglický král. Ten ho potřebuje tolik, že si pro něj posílá korzárské lodě. Co můžem dělat? Naši králové třou asi bídu snouzí. Nechte toho. To nevadí. Zlato není všechno. Můžu si zase klidně otevřít hospodu. Máš pravdu. Zlato není všechno. A tohle je míň než nic.
Nechceš uzavřít další obchod? Tenhle zlaťák proti polovině mého podílu z příští kořisti. Půjdeme do toho. Varuju vás, kapitáne, já jsem Amazona. O tom nepochybuju. Co to vlastně znamená? Že chci do tvých věcí taky trochu mluvit. Všichni na svá místa. Pojedeme domů. To je slovo. Kurs severo-severovýchod. Liberate la coperta, pronti ad affori cannon.